Když dnes, milí věřící, slyšíme o tom, jak Kristus opouští farizeje, musíme si připomenout, že včera po něm žádali jakési zázraky, jaké vnější projevy toho, aby uvěřili. Přestože mnoho těch zázraků, které Kristus činil, už viděli. Právě proto také Pán Ježíš upozorňuje své učedníky, aby se chránili onoho kvasu farizejského a herodovského. Právě toho postoje, který dává přednost tomu vnějšímu, velmi o to dbá, pečlivě zachovává, ale právě proto není schopen vidět bližního. Úzkostlivě se starají o spásu své duše, ale nevidí druhého. I my jsme právě varováni, abychom tento kvas ve sobě nenechali tedy ožít. Abychom se nestarali tak o spásu své duše více, než o spásu druhých lidí. Abychom neviděli napřed sebe a pak až druhého. Jak se tomu bránit? No možná právě otevřít oči. Možná dnes můžeme zazpomínat na nějaký velký skutek, nějakou událost v našem životě, ve kterém se Bůh oslavil, projevil se, že i my jsme řekli ano, Bůh opravdu je. A věřím, že každý z nás jistě jsme něco takového zažili. Poděkovat Pánu za to, chválit jej a prosit o tu milost právě otevřeného srdce, které dokáže právě se ubránit onomu kvasu. Toho upívání na vnějších věcech, dávání toho velkého důrazu na to, co znám, vím, že potřebuji pro život. A přehlížet tak to, co je ve skutku důležité. A dnes, když obětujeme tuto mši svatou právě za pokoj a mír na Ukrajině, taky my vzbuďme touhu ve svém srdci tomu, co jsme v životě viděli, to, co jsme s Kristem zažili, aby bylo naším i pokrmem pro duši, aby právě nestěžkla těmi starostmi o to hmotné. A pak i tak naše srdce se stalo tak zatvrzelé, že neuvidí, co je potřeba udělat, aby mohl být mír, nejen tedy na Ukrajině, ale mír i v našem nitru, mír v našich rodinách, mír v našich domovech, v našich pracovištích, všude tam, kam přicházíme. A tehdy můžeme se stát těmi opravdovými nositeli pokoje a míru. A o tuto milost prosme i při této mši svaté.